mohl odpustit. Nemám už na tebe čas. A nezdržuj. Lester! Svérázný poručík Borůvka. Vražda na naší škole. Řeší složité případy s intuicí. Máte už zbraň? Ještě ne. Všechny tanečnice byly před odchodem ze sprch prohlédnuty, ale nenašlo se nic. A s neodolatelným šarmem. Všechno nasvědčuje tomu, že se tu odehrálo něco mnohem závažnějšího. Ať je pravda sebeskandálnější, čest naší školy musí zůstat zachována. Zločin v dívčí škole. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.